Ahoj, dneska si uděláme škvarkový placky. Tak, pojďme si podívat, co budeme potřebovat. Tak, určitě droždí, mléko, polohrubou mouku, hladkou mouku, vejce, sůl, pepř a kmín, sádlo a škvarky, samozřejmě. Tak, jako první si připravíme kvásek. Uděláme to tak, že si rozdrobíme droždí. Zhruba půlku droždí používám, samozřejmě podle množství přidáme nějaký dvě lžičky cukru, ono, ten cukr nám pomůže trošku, aby to droždí rychle rychleji se nastartovalo. Zalejeme trošku vlažného mléka, pořádně to v tom rozpustíme. Tak a přidáme polohrubou mouku. Jen tak mělo by to být, e, nevím čemu to řeknu, říčí těsto na palačinky, něco, něco takového. Tak Pardon, rozmícháme, přikryjeme utěrkou, dáme zatím na teplé místo někam 10-15 minut vzejít. Tak, mezi tím si dáme do mísy zhruba půl na půl polhrubou mouku a hladkou mouku. Já se přiznám, že nemám, nemám váhy, dělám to trošku od voka, nebo respektive mám to ve voku, ale odhadu, kdybych to měl brát na hrničky, dva hrničky hladký, dva hrničky hrubý, osolíme, opepříme, přidáme kmín. Přidáme tam na tohle množství nějaký dvě vrchovatý lžíce sádla. Tak. Jedno vejce. A samozřejmě nesmí chybět škvarky nadrovno nakrajené, nasekané, někdo dává i mleté, je tam rád přiznám. Tak, jakmile máme vzejítý klásek, tak přidáme samozřejmě i ten kvásek. Šukám s ním. Když tak se ho nechte, pokud by třeba těsto bylo potřeba trošku naředit, tak můžete vypláchnout ještě a přidat vodu z toho. Tak, dáme pořádně rozmíchat, umětat. Tak, ať se nám to pořádně spojí, jakmile máme, můžeme trošku pomoučit. Opět přikryjeme utěrkou a dáme na teplé místo minimálně hoďku nechat nakynout. Tak máme krásně nakynuto. Vezmeme si pečící papír, dáme ho na plech a jdeme tvarovat. Můžete si dělat už rovnou placky, můžete dělat jen takový kolečka nebo poloplacky, pak vám ukážu, co s tím, je to určitě rychlejší, než dělat nějaký rovnoměrný krásný tvary. Děláme si zhruba stejně velký. Další. Z tohohle množství jsem měl tuším nějakých 10-12 placek, pěkných velkých. Takže asi ideál. Zase není potřeba to udělat nějak extra moc, protože maximálně ten druhý den pak už, pak už nejsou úplně dobrý. Nejlepší součerství. Tak, jakmile máme takový malý trik, klasický kolečko na brambory, na bramborový salát. Trošku přimáčkneme ze zora, můžeme říkat jakoby i kuličky. A uděláme si tam takovou mřížku. Tak, ještě a poslední. Samozřejmě mezi tím si předehřejeme troubu na 160 stupňů. Rozkordláme si vejčko. A placky zky potřeme Vajíčkem. Tak, pokud zjistíte jako já, že nám malá dcera někam <laughs> zašantročila na človačku, můžeme si pomoct prosky nějak jinak. Prosky je potřeba to potřít. Tak, šup. Hlavně si umět poradit, to je vždycky hlavní. Tak, ještě. Tak, a navrh můžeme a nemusí, nemusíme, určitě je to dobrý trošičku ochutit ještě z vrchu. Takže dáme si tam sůl. Je lepší hrubozrná nebo aspoň takhle, takhle namletá, než úplně ta jemňučká. To samé pepř, lehouce pepře a v neposlední řadě kmín. Tak pokmínujeme. Troubu máme rozpálenou, takže Můžeme dát péci. Tak, šupsky do trouby. Pečeme do zlatova, je to nějakých 35 a 30 minut, jak jsem říkal, na těch 160 stupňů. A máme luxusní, výborný, fakt úplně geniální, nejlepší čerství po lehce vychladnutí škvarkový placky. Tak jo, snad budu chutnat. Dobrou chuť!